Čus lidi, tady je Kokoska a já vás vítám už u 8. dílu ze hry SimCity, města budoucnosti. Já vím, že natáčím jak o závod a vy to nestíháte, ale dneska je takový významný díl, kdy se něco stane. Stane se taková věc, která změní vlastně výsledky našeho města, že bude možná profitovat ještě více, budeme vydělávat ještě více, a nebo budeme ještě prodělávat více. Akorát, že my neproděláváme, my jsme aktuálně v 3122 simulonech do posu. Ano, a takhle to vypadalo ve 7. díle. Ale po 7. díle, asi 5 minut potom, mi tady zase běh ještěr. Prostě tady pobořil takhle maglev, akorát, že dneska měl, včera měl ještě delší trasu a pobořil mi tady krásný úsek maglevu. Takže ten si dneska zkusíme dostavit. Ale teda nevím, jestli mi to vyjde, protože já už se to myslím zkoušel. A nějak mi to nešlo, takže uvidíme. Počkat, co je tady to? Hele, ty se mi nějak nezdáš, chlapíku. Počkej. Jo? A koukejte. Nelze překřížit tuto silnici. Jak to? Nelze překřížit tuto silnici. Takže já se obávám, že bude to nejhorší. Že budeme muset udělat to nejhorší. A to, že tady musíme ubourat náš krásný maglev. Nechci. Ne, ty vero. Ty máme trošku bublý maglev, ale to nám nebude vadit. Teda aspoň myslím. A maglev... Počkat. Ano, takže dneska budou změny. To taky. Ale jak už jsem říkal, dneska se stane něco hodně dobrého, co možná změní i naše město na dokonalé, anebo na úplně dopodělané. Je to asi propojený. Sakra, jak to, že mi to tady může ukazovat ještě zastávku magle? No to tady ukazuje rovnou ten select, takže to je jakýsi bug, s kterým se budeme muset nějak vypořádat v té sérii. Ale jak vidíte, mám hrozně moc peněz. A já jsem si chtěl našetřit ještě trošku víc, a proto si zrychlím čas. Mezi kamerou jsem ještě tady postavil, vylepšil akademii na tu třetí úroveň, která nám přijala tady to křídlo zase. Takže nevím, na co čekáme. Máme tady i úkol na to, že za to dostaneme 100 000 simolonů. A ano, je to úkol nebojat tě vzhůru, který nám umožní dostat 100 000, když postavíme věc za 500 000, na kterou už máme, takže nevím, proč bychom se do toho nemohli pustit. Kultura. Centrum startu arkeologie. Atrakce pro vysokopříjmové turisty. Maximální kapacita kolonistů 10 000, maximální zisk z vypuštění 500 000 simolonů. Stojí to 500 000 simolonů, takže na to vyděláme ještě 100 000 simolonů, když to vlastně postavíme. A tady to se mi nelíbí. A já vám přečtu, co to může vlastně udělat. Vyšlete turisty do vesmíru. A zinkasujte jednorázovou platbu za prodej všech lístků. Zločinci a bezdomovci mohou také na palubu.
ale nekupují si lístky. Poté, co arkeologie odstartuje, bude centrum fungovat jako vesmírné muzeum, neboli památník, dokud se nerozhodnete vypustit další arkeologii. Takže to je opravdu výhodné. Takže nevím, proč si to tady nepostavit. Už jsem si dokonce tady proto připravil místečko. Takže jdeme na to! Tandadada! Máme vesmírnou arkeologii! A teď z těch 100 000 ještě hnedka nedostaneme. Teď ještě budeme muset zaznamenat 5000 turistů, kteří se přihlásí jako kolonisté a vyšleme a musíme je vyslat do vesmíru. Zbývá 5000. A vyšlete modul vesmírné arkeologie, za to dostaneme teprve těch 100 000. Koukejte na to! Jak to tady světelkuje krásně. Ty už tady 8 kolonistů. Jo, tak počkat, to jsou bezdomovci určitě. Ne, turisté jo. Jo, zatím tady nemáme žádné vězně a bezdomovci to jsou černí pasažéři. Takže ty se nám sem snad nedostanou. Náklady na start, 750 milionů, to je pro nás jako nic. A už zase prodáváme. Co se tady sakra děje? Ach jo. To patro je úplně dementní. 24 turistů. Tak dobře. Vím, jak to urychlit. Postavíme si trajektový terminál. Lodě? Neschváleno. Odbor dopravy v regionu. Jo. Sakra! Takže to si nepostavíme. Takže budeme asi muset vydržet. Ale tohle je nepříjemné. Tohle je nepříjemné. Sakra. Jsem radši nepostavil tady odpor dopravy, ty vado. Je to tak štve. Počkat. Když bych tady něco zbořil. Tak co? Sakra. Takže můžeme postavit jenom tady vlastně to stejné. Takže to jsme opravdu podělali. Takže teď nevím, jak sem dostat turisty. Abych sem je chtěl dostat sem. Ne. Ne, proč zase hoříš? Oheň. Tak ať přijedou hasiči, já se o to nechci zajímat. Ty, mě to tak štve, tyjo. Sakra, už tady máme. 6 vězí. Tak to je blbý, Takže na měsíci nebudou sami. A je dobrý, už vyděláme zase víc. Ach jo, ty vado. Potřebuju nějaký lákadlo, který je sem dostane a potom se zalezou hnedka sem. Jukové patro hoří, tak to bude stát tak 500 000, ty vado. Potom si tady samozřejmě ty patra ještě můžu upravit, ale to stojí hrozný prachy, takže vám, že nám to pojišťovna Progressiv zaplatí. My máme vůbec tady. Jdeme si. 20% krytí. Ach jo. Tady je dokonce 8 těch vězňů. Takže aspoň se jich zbavíme.
Opravdu si nepřeji, aby tady bylo více vězňů v této než turistů, protože to bychom opravdu rychle zkrachovali. A dobře, tady ten díl neukončím, dokud nebudeme mít dost kolonistů. Ach jo, mě to tak štve. Lodě, která zaspala na dálnici, ale tak já to nemůžu dopravit zaspat na dálnici, jenom tady to můžu ovlivnit. Jenom tady to můžu ovlivnit, ale já prostě nevím, kam ještě postavit ty zastávky. Sem třeba, sem, prostě všude. Sakra, ty vado. Ani už nechci řešit žádný problém s tím, že tady máme dopravní zastávku na dálnici, když ani nemůžu postavit vlaky, trajekt, anebo nějaký debilní letiště, ty vado. S tím jsme si mohli tady zkoumat něco. Jo, takže teď by to chtělo už jenom tady zase další křídlo. Tak postavíme další křídlo. Ústav plazmové fyziky. Nebo ústav kvantové vědy. Ústav plazmové fyziky. Jiný výběr prostě. Počkat, co máme tady? Co to je? To je hasičská stanice. Tak já si na ní potom půjčím. Ne! Ty vado, meteoroid! Je to město, ty vado. Ano, padej na megavěž, ano. Ne, to je v pohodě, klidně si spadni tady. Na než je centrum startu arkologie, ty vole. Naštěstí všechny tvrdým. Jenom obyvatel přišel o život. To naštěstí není tak moc. A už se to plní. Jo, a kde jsem to skončil? Jo, že si na tu hasičskou stanici půjčím. Takže já to tady zbořím. Postavím si tady ústav plazmové fyziky. Physical. Jak to, že to nejde dát sem, sakra? Já to měl tak krásně vypočítaný. Nic. Jde to takhle hnusný raxi. Tak jo. Požár se jen kvůli kontrole. Jo, už to. Už to řeším. Bojte se. A kde hoří? Jo, tady. Tak to je ale masivní požár. To je docela velký požár. Jo. Ty smíci tady. Jde ty zastávce, to je smíci. Hele, sundavej vlajku. Jak to já prodělávám. Co budu si půjčit. Půjčit. 50 tisíc, dobře. Takže tato město bude trošku zadlužené, ale jenom trošilinku. To se nemusíte bát, že bychom prodělávali 500 tisíc za hodinu. To zas ne, to sem si tady ani nejde. Myslím, že maximálně je 80 tisíc. Tak, ale teď to potřebujeme něčím zvednout. Mám to teďka dám na chvilku na 11. Snad se nebudete zlobit, kluci, ale já to musím teď dát, jestli tomu, že opravdu teď bych prodělal a mám takhle zrovna vyspělý město, takže to opravdu by nebylo dobré. Takže akademie, už má dvě křídla. Sakra, mám si půjčit ještě.
mám si ještě půjčit, je to rozumí. Škoda, že nejde jak zaplatit na tom magistrátu. Odbor financí jsem neměl stavit, tyjo, no měl jsem radši postavit tady odbor dopravy. Ach jo. Budeme čekat zpomalu, než se to naplní. A to jedno, aspoň tady ten díl bude trošičku delší. Opravdu je trošičku. Vrcholek, au, asi tady máme zranění. Nemáte, když to říká starosta. Blíží se noc, zločinci jsou v noci odvážnější a současný policejní sbor si s nimi zřejmě neporadí. A co bys si chtěl? Chtěl bys si francouzskou policejní stanici? Ne, teď. Vrarinská věž je na... Není zdroj... Takže teď tady máme hodně kritický stav, kdy nám opravdu dochází už voda. Ach jo, tak to jsem doufal, že nikdy nedojde. Že na to prostě nikdy nedojde. Ještě tady je docela trošku. Tady je voda, tady je voda. A já už jsem zoufalý z toho. Ne! Tady je zrovna nejvíc vody, já tady mám větrovou elektrárnu. Se do mínusu. Není problém, přistavíme další standardní vlnový generátor. Jo. Já jsem doufal, že tady to město bude něčím dokutné. Sakra, už je tam 9. Vězňů. Teď to kleslo. A neříkejte, že ne. A proto si čím 100 000. Ha. A proto postavím hologramovou reklamní korunu. Ach jo. Chtěla, aby to město nějak fungovalo. Já chtěl, aby nějakým způsobem nekrál. A toto. To je trol. 13 vězňů. Ach. A na tom ani nevyděláváme na těch vězních, takže já bych je nejradši odškrtil. Aby jsme tam měli jenom turisty, kteří by nám platili za lístky na měsíc nebo na Mars. Nevím, kam je to pošle. A dokonce jsem zjistil, že teď po novém updateu, že když to váš počítač nesládá, to jsem si řekl, tak vám to schválně sníží na rychlost lamy, myslím. Ano, na rychlost lamy. A úplně sám. Nic nemusíte mačkat, on vám to najednou prostě sníží, když to nebude zvládat. Ale jenom když to nebude zvládat. Oto, takže teď bychom měli vydělávat o 4000 víc. Nemýlím se. Asi opravdu ne. A nemýlím. Takže doufám, že tady to se zvedne. Že tady ta koruna by měla přidávat zisky z obchodů. Ale nevím. Nevím, jak to bude u tady toho patra. Jelikož tady prostě je to špatné.
A já udělám střih a vrátím se za chvilku. A já jsem zpátky po střihu, kde už se to trošku lepší, už vyděláváme dokonce i více peněz. Takže tady to město ještě není zdaleka ztracené. Takže koukneme se na naše. Už to prodělává jenom 300, takže to je rekord. To nákupní patro, že vydělává tak málo, to je rekord, opravdu to je rekord. Ale my se přesunujeme, sakra, ty věci mě kašlou. Nakleře na start 36 000, proč? Sakra. No to bude až stát tolik, čím víc je tam turistů, tím víc to bude stát. Ne, počkat, tolik oni mi dají. Aha, tak to jsem si neuvědomil. A dobrý, koukejte, už tam máme 767 pasažérů. Rádže, opravdu je mi docela, to je epický pohled. Epický pohled, tyjo. Tady toho paneláku jsem si vždycky vážil úplně nejvíc, protože ten se mi i nejvíc asi líbí ze všech. Když jsem ještě neměl futuristický SimCity, tak tady ten baráček se mi zrovna líbil nejvíc. Ne, samozřejmě tady to ten nemyslím, ale nejvíc se mi opravdu líbil tady ten baráček. Teď už se mi ani moc nelíbí, jak je sfuterizovaný, protože vidíte, tady jsou takový ty moduly, takový hrozně divný a to se mi na to vůbec nelíbí. Takže teď bude asi bezhlasová část, kousek, anebo ne, nebude. Prostě tady potřebujeme vyřešit pár věcí ještě a zkusím ještě třeba vyřešit tu vodu. Voda. A ne, to je kultura. A ne, to je elektronika. A ne, to je důlní těžba. Sakra, já jsem to specializací. Ach jo. Dochází voda, nedostatek vody. Jo. Takže tady to prodělává, jelikož zase není debilní vod. Takže, když je tady teď půl, tak logicky by teď to patro mohlo začít vydělat. A ne, sakra, tam je nemoc. Nevím, kolik minut už nahráváme, ty, ale je to určitě hodně dlouho. Kolik nám tady žere? To není hezká částka. Takže, sedeme se dále. A já bych potřeboval vědět něco. Já bych potřeboval vědět takovou věc, která mě opravdu zajímá. Zajímá mě tady to. Hodně mě to zajímá. Jo. Tak teď je to ještě stylovější. Opravdu víc stylovější. Takže to budeme mít takhle. Jo, budeme to mít takhle. Protože takhle je to hezčí a navíc, až tady budeme mít někde třetí megavěž. My tady budeme mít čtyři. A je to jedno. Tak si to budeme moc propojit z tady těch stran obou. Takže to je dobré vědět. Sakra. 1999, 1992. A to sakra jsem řekl kvůli tomu, že teď nám tady ubylo 1000 obyvatel. A počkat, na návštěvě. Na návštěvě 0.
A ja si myslím, že takhle to... Oh, jo, už se to zvedá, už se to masivně zvedá. Takže do tady toho dílu počkáme, než nám to naplní úplně. Jo, už vím, proč se to tady snížilo, protože tady se začal stavět panelák. A tam předtím stála asi nějaká budova, která měla víc obyvatel. Třeba nějaký takový krásný mrakodráp. 38 vězňů, 1320 turistů, byla bezdomovců, což jsou černí pasažéři. Už nám chybí opravdu míň než 9000. Takže to bychom opravdu mohli vydržet. Ale ne, to ne, volejte hasiče. No to bych ti doporučil. Sakra, teď taky prodělává. Yeah. Takže za všechno může ta voda. Upřímně, za všechno může ta voda. Protože jelikož jí máme málo, tak nemůžou fungovat tady ty reklamy, které zvedají příjem do nákupních pater. Což znamená, že ty bytové patra potřebují také vodu a proto ani nechodí do těch nákupních pater, protože se odstěhovávají, že tady nejsou spokojení. Takže za všechno může ta voda. Jinak by to bylo krásné město, které by nemělo ani mužku. Byli by tady jenom šťastní lidé, kteří... To je epický. To je sakra epický. Vypadá jak uřízlý fotbalový hřiště. Přeřezaný teda. Já doufám, že to náklady na start. Protože náklady to je jako, že musíte něco odevzdat. Takže já doufám. Nebo jako to myslejí ty turisty, jakože náklad na ty turisty. Nevím, opravdu nevím. Ale obávám se, že to budu muset zaplatit já těch 70 nepříjemných tisíc. Mýtový čimčový byty potřebujeme nějakou práci. Tak to ti hnedka zařídí. Jakmile si... Tak tady to potřebuje screenshot. Sakra, jak se tady dělá screenshot? Screenshot F5, myslím. A to je jedno. To je prostě epický pohled. Hrozně příjemná hudba. Hrozně. Trošku ji zasílím, abyste ji slyšeli, protože to je opravdu hezká. To je asi moje nejoblíbenější hudba. Nespomněl jsem si ty ještě. 42 vězňů. Jenkins. Bytový dům u Štěpána. Bytový dům u Křivé vrby. Ty jména opravdu nemají. Ale já myslím, že v tom offline režimu by měly být počítačem ovládaná města, která by měla dodávat, dodá se až moc nahlas, která by měla dodávat turisty a vodu.
Jenomže já, když jsem to hrál, tak tam žádná počítačová města ještě nebyly, takže opravdu nevím, opravdu nevím. Tady to je opravdu záhada. Sakra, co tady zase brojel? Tady ta megavěž dělává 16 tisíc. Krásná. Ale zase prodělává 14 tisíc. Tady ta megavěž prodělává 11 495 simonů za hodinu. A tady ta megavěž vydělává 11 000 142 simonů za hodinu. Takže tady ta megavěž trošičku prodělává, ale jenom trošičku. Opuštěná budova, vysoké ráně. Já taky vidím. Hořící budova. Tak to je v poho. Sakra, ale teď se mi nebudou rozšiřovat baráky. Takže to snížíme. Počkej, tady to necháme a tady to snížíme. Sakra. Takhle na obchody dáme 11, protože ty si to platí nějak. Když si to nějak zařídějte, chlapci. Na všechno bude 11, kromě obytných somů. Tam dáme 10. Na středně příjmové i na bohaté semíky. Jenom na ty chudší dáme 11%. Spokojenost. Spokojenost v industriálních sondách. Nízko vyspělé industriální zóny. Nic. Vysoce vyspělé industriální zóny. Spokojenost v komerčních zónách. Vysokopříjmové komerční zóny. Stěžují si na to, že daně jsou příliš vysoké. Nebylo by od věci bezproblémová přeprava nákladů. A tady ty jinak jsou šťastný. A tady. Spokojenost vysoký přímo vých skupin. Zvyšte prosím hodnotu naší pozemku, ale ne jsme nemocní. Já vím, je to opravdu hrozné naříkání. A proto s tím nic neudělám. 1825 pasažérů. Tady to je hezký. Akorát, že to sežere se prostě. To je hrozně drahé. Spíš to hrozně žere. Ale pšt, pšt. Myslím si, ty to nesmíš slyšet. Jak mě vyslech. Proto. Ivano. Já ty dluhy splatím. Já je splatím. Držte. A tady na ten, tyjo. Vyplatí se to. Ne. Tady ten dluh splatím. A. Uděláme tady takovou menší změnu. Že tady na průmyslové zóny tady na nízkopříjmové dáme 11%, ať máme trošku jistější ať máme trošku jistotu, že jsme v pohodě, že naše město jen tak nebude prodělávat. Vysoké daně, že jo, ne. Co jiného? Tak to mě překvapilo. A já udělám střih, dokud tam nebudeme mít aspoň tak 2000 pasažérů. Takže zatím čau. Takže my jsme zase po střihu zpátky ve hře, ale už se budeme muset rozloučit. Skončili jsme na 4670 kolonistech. Takže v příštím díle by už jsme mohli dosáhnout těch 10 000 kolonistů. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud se vám líbilo, i za ty střihy, dejte prosím vás like, koment,
po případě odběr pro to, abyste mě podpořili. A nebo můžete i třeba napsat... no vlastně, teď nevím ani co říkám. Takže opravdu ten koment, like, odběr by mě opravdu potěšil. Takže zatím, čau.